Om namo bhagavate vasudevaya. Om namo bhagavate vasudevaya. Oh, we are reading from the Srimad Bhagavatam. Čteme ze Srimad Bhagavatam. Third canto, chapter 20, text 8. Třetí zpěv, 20. kapitola, sloka 8. Sutta uvacha. Sutta uvacha. Hare dritta kroda tano svamayaya. Hare dritta kroda tano svamayaya. Nishamya gor udharanam rasatalat. Nishamya gor udharanam rasatalat. Leelam hiranyaksham avagyayahatam. Leelam hiranyaksham avagyayahatam. Sanjata harsho munim aha bharataha. Sanjata harsho munim aha bharataha. Translation. Překlad. Sutta Goswami continued, Vidura, the descendant of Bharata, was delighted to hear the story of the Lord, who, having assumed by his own divine potency the form of a boar, had enacted the sport of lifting the earth from the bottom of the ocean and indifferently killing the demon Hiranyaksha. Vidura then spoke to the sage as follows. Sutta Goswami pokračoval. Vidura, potomek Bharaty, byl velice potěšen příběhem o tom, jak pán působením své božské energie přijal podobu kance a projevil svoji zábavu, při které zdvihl zemi ze dna oceánu a bez velkého úsilí zabil démona Hiranyakshu. Vidura potom promluvil k mudrci následovně. Purport. It is stated here that the Lord assumed the form of a boar by his own potency. Význam. Je zde řečeno, že pán přijal podobu kance prostřednictvím své vlastní energie. His form is not actually the form of a conditioned soul. Jeho podoba není stejná jako podoba podmíněné duše. A conditioned soul is forced to accept a particular type of body by the high authority of material laws, but here it is clearly said that the Lord was not forced to accept the form of a boar by the external power. Podmíněnou duši nutí přijetí určitého druhu těla vyšší autorita, kterou jsou hmotné zákony. Ale zde je jasně řečeno, že žádná vnější síla pána nenutila, aby přijal podobu kance. In Bhagavad Gita, the same fact is confirmed. When the Lord descends to this earth, he assumes a form by his own internal potency. Bhagavad Gita rovněž udává, že když pán sestupuje na tuto zemi, přijímá určitou podobu prostřednictvím své vnitřní energie. The form of the Lord therefore can never consist of material energy. Podobu pána tedy v žádném případě netvoří hmotná energie. The Mayavad version that when Brahman assumes a form, the form is accepted from Maya is not acceptable, because although Maya is superior to the conditioned soul, she is not superior to the Supreme Personality of Godhead. She is under the control of the Supreme Godhead, as confirmed in Bhagavad Gita. Výklad Mayavadinu, kteří tvrdí, že když Brahman přijímá nějakou podobu, získávají od Máji, nelze přijmout. Mája je sice nadřazená podmíněné duši, ale není nadřazená nejvyšší osobnosti božství. Naopak je nejvyšším pánem ovládána, jak potvrzuje Bhagavad Gita. Maya is under his superintendence. Maya cannot overcome the Lord. Mája funguje pod jeho dohledem a nikdy ho nemůže překonat. The Mayavad idea that the living entity is the supreme absolute truth
but has become covered by Maya is invalid, because Maya cannot be so great that it can cover the Supreme. Majavatská teorie, že živá bytost je nejvyšší absolutní pravda, ale byla pokryta májou, je neplatná, protože mája nikdy nemůže být tak veliká, aby zakryla nejvyššího. The covering capacity can be employed on the part and parcel of Brahman, not on the Supreme Brahman. Jejich schopnost pokrývat může působit na nedílnou část Brahmanu, ale nikoliv na nejvyšší Brahman. Nama Om Vishnupadaya Krishna Preshthaya Bhutale Shrimati Bhaktivaibháva Svámí Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharine Nirvishesha Shunyavadi Paschayadi Shakarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasati Gaur Bhakta Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Sutta Uvacha Hare Dritta Krodha Tanosvamaya Nishamya Gaur Udharanam Rasatalat Leelam Hiranyaksham Avagyayahatam Sanjata Harsho Munim Aha Bharataha. You read one more time. Sutta Gosvámi pokračoval. Vidura, potomek Bharaty, byl velice potěšen příběhem o tom, jak pán působením své božské energie přijal podobu kance a projevil svoji zábavu, při které zbyhl zemi ze dna oceánu a bez velkého úsilí zabil démona Hiranyakshu. Vidura potom promluvil k mudrci následovně. Yes, as stated by Srila Prabhupada in the purport, Ano, jak je řečeno Šrila Prabhupádou ve významu, that the Lord, he assumes a form which is not like the form of the conditioned soul. že pán přijímá podobu, která ale není podobou, jakou přijímá podměrná duše. Everything is accomplished by the internal potency of the Lord. Všechno je vykonáno tou vnitřní silou pána. Ajo apisan avyayatma bhutanam ishvaro apisan prakritim svamadhisthaya sambhavami atma mayaya. This atma mayaya, that refers to the internal potency of the Lord. Tady to slovo Atma Maya zde právě odkazuje na tu vnitřní energii pána. In other words, everything is under Lord Krishna's control and supervision. Jinými slovy, všechno je pod vládou nejvyššího pána a pod jeho dohledem. Karmana daivanetrena jantu deho papataye. In this particular Srimad Bhagavatam verse it is explained. Tady v tomto konkrétním verši ze Srimad Bhagavatamu je to vysvětleno. Shtriya pravishta udaram, that the soul, the living entity, it is being transferred into the womb of a mother. Že živá bytost duše je přemístěna do lůna matky. Karmana daivanetrena, under the supervision of the Supreme Lord. Pod dohledem nejvyššího pána. Now just because this cannot be accomplished by anything else. Protože tohle se nedá vykonat nějak jinak. Mayatakshena prakriti sute shacharacharam. Otherwise everything is being accomplished through the energies of the Lord. Jinak všechno ostatní tak probíhá díky energiím nejvyššího pána. Natassa kayam karanam savitate, natat sama sabhyadika sadishate, parasha shakti vividaya shriyate, parasha shakti. The Lord, he possesses so many multifarious energies. Nejvyšší pán, on vlastní nespočetně mnoho různých energií. So he doesn't have to get involved personally. On nemusí osobně to všechno vykonávat. Sometimes the materialists are wondering. Někdy se ti materialisté diví. Now these religious-minded people, they claim
that the manifestation or creation of this universe is being accomplished by God. A říkají, že ti věřící, tak oni věří tomu, že tady to stvoření vesmíru, že to vytvořil Bůh. So they're wondering, where is he? Tak se podivují a ptají se, kde teda je. We only see people, animals, trees, Říkají, my vidíme pouze lidi, zvířata, stromy, some planets, nějaké planety, outer space. vnější prostor. Where's God? Ale kde je ten Bůh? How does he control everything? Jak on všechno ovládá? But they don't understand that he is so great. Ale oni nechápou, že on je tak velký, He doesn't have to be involved personally. že to nemusí dělat osobně. He's just dancing with the gopis. On jenom tančí s gopiemi. He is so great that everything is being accomplished through his energies. On je tak velký, že všechno ostatní se odehrává díky jeho energiím. That they don't understand. A tohle oni nechápou. Even we can give some mundane examples. I když jim můžeme dát nějaké světské příklady. Like in a country, either king or president, everything is being accomplished, done under his supervision. Tak jako v nějaké zemi, v nějakém státě máme krále nebo prezidenta a všechno v té zemi se děje díky jeho vlivu. But you don't see him. Ale vy ho taky nevidíte. He's not walking on the street or being in a shopping center and everywhere present. Here I am, I'm controlling everything. On se neprochází jen tak po ulici nebo po supermarketech a neukazuje se všude a tvrdí, to jsem já, podívejte se, já všechno řídím, ovládám. He has a little, how do you call this in English? Huh? ID card. Some identity, flag on his sweater. I'm the president, you see, I control everything. There's no need. On nenosí na svetru nějakou kartičku, na které má napsáno, já jsem prezident. To není potřeba. He is somewhere else. On je úplně někde jinde. And still everything is going on. A přesto všechno se děje. He has so many departments. Má tolik různých oddělení. So many people working under him. Tolik různých lidí, kteří pracují pod ním. Mundane example. Tak to je světský příklad. So what to speak of the supreme personality of Godhead? Co se dá pak říci o nejvyšší osobnosti božství? Same principle. Platí stejný princip. He has so many agents. On má tolik různých agentů. The 33 million demigods. 33 milionů polobohů. They take care of everything. A ti se o všechno starají. Lord Indra. And there's so many descriptions in the Srimad Bhagavatam, Vedic literatures. Máme tolik popisů v Bhagavatamu a ve védské literatuře. Even in the Upanishads also, it is stated. Dokonce i v Upanishadách je řečeno. And in the Brahma Samhita. A v Brahma Samhitě. That the orbit of the sun. Že ta oběžná dráha slunce. Being all controlled by the Supreme Lord. Taky slunce obíhá po své oběžné dráze pod dohledem Pána. Otherwise, how is it possible? Jinak, jak by to bylo možné? Each morning, every day, every morning, the sun is rising exactly at the same time. Každý den, každé ráno, slunce vychází v přesně danou hodinu. Not one day a little bit too late. Ani jeden den se nezpozdí. We even have to adjust our watch sometimes according to the, orbit of the sun and stars. My si někdy musíme přenastavovat hodinky podle tady toho slunce a podle hvězd. Everything is so precise, so perfect. Všechno je tak dokonalé a přesné. Why? How? Proč? Jak je to možné? Because the Supreme Lord is perfect. Protože nejvyšší Pán je dokonalý. Whatever emanates from him, that is also perfect. A cokoliv z něho emanuje, tak je taky dokonalé. But we see so many imperfections in this world. Ale my v tomhle světě vidíme tolik nedokonalostí. That's created by you. Ale to jste vytvořili vy. That's the problem. A to je problém. Otherwise everything is perfect. Jinak všechno je dokonalé. But we create these imperfections. Ale my vytváříme ty nedokonalosti. We create an impossible atmosphere. My vytváříme
nemožnou atmosféru. So that people and animals and nature has to suffer. Ve které lidé, zvířata, příroda musí trpět. That's due to our own imperfection. To je díky naší nedokonalosti. Otherwise, the laws of nature are perfect. Jinak přírodní zákony jsou dokonalé. And nature in itself is perfect. A příroda jako taková je taky dokonalá. Of course, acting a little bit different according to the how do you call this? The different ages, yugas, according to the yugas. Ta příroda ovšem, ona jedná různými způsoby podle určitých yug. Satya yuga. Satya yuga. Nature acts differently. Tak v Satya yuze příroda funguje jinak. Same principle. Stejný princip. But the different manifestation. Ale různé projevy. And then next yuga different. A v další yuze zase se projevuje jinak. Krita Satya yuga. Then the next yuga, Treta yuga. Taky Treta yuga. Satya, Treta, Dvapara yuga, Kali yuga. Satya, Treta, Dvapara, Kali yuga. So differently. V každém věku funguje příroda jinak. But the principle is the same. Ale princip je stejný. Just different manifestation. Jenom jsou to různé její projevy. Like the seasons of the year. Tak jako ty roční období. Also different. Taky jsou různá. Differently manifested. Různě projevena. Springtime. Jaro Different than summer. je jiné než zima. Autumn again different. Podzim, to je taky něco jiného. And winter again different. A zima taky se liší. But it's a perfect cycle. Ale je to dokonalý cyklus. So that the cycles of the yugas are also perfect. Takže i ten cyklus střídání juk je dokonalý. However, Avšak the Lord has to get personally involved. Pán musí osobně se v tom angažovat. In the case of directing the wanderings of the conditioned souls. Co se týče toho stěhování těch duší. He accomplishes that as he explains in the Bhagavad Gita. Ishvara Sarvabhutanam Hridesha Junatishthati Yantar Rudhani Mayaya. Because a living entity is seated on this material body just like on a machine. It's a biochemical machine. V Bhagavad Gita je vysvětleno, že živá bytost je umístěná v tom materiálním těle, které je takový biologický stroj. Like in America you have this Disneyland. Tak jako v Americe máme Disneyland. And then the children with the parents, they're being seated in some kind of small train. A tam přijdou rodiče s těmi dětmi, sednou si do takového vláčku. Then they're riding on the train. A jedou tím vláčkem. And they see so many different wonderful things. A vidí tam tolik různých úžasných věcí. Slowly driving to the Disneyland. A takhle pomalu projíždějí tím Disneylandem. This is exactly what Krishna, the Lord, arranged for the conditioned souls in this world. A to je přesně, co pán Krishna zařídil pro podměněné duše v tomto světě. The conditioned soul, the living entity is being situated on the train of this body. Živá bytost, podměněná duše je umístěna do takového vlaku toho těla. And it is experiencing so many wonderful things in this world. A zažívá v tomto světě tolik úžasných věcí. Sometimes it is driving up to the heavenly planets. Někdy takhle vyjede na ty nebeské planety. So many wonderful things to see, to experience. Tam zažije a vidí tolik úžasných věcí. Then down to the middle planetary system. Pak to jede dolů na ten střední planetární systém. Like this earthly planet. Tak jako je tato planeta Země. Then down to the hellish planets. A pak ještě dolů na pekelné planety. This you also sometimes experience. To taky někdy zažíváme. You know, when parents with the children, and then there's a little bit some area frightening. Everything is very frightening. Tak jako v tom Disneylandu, tam ti rodiče s těmi dětmi projíždějí někdy takovou oblastí hrůzy.
They peacefully drive in that little train, and all of a sudden some ghost is jumping from behind the pillar. And then everybody is afraid. Jedou tak tím vláčkem v klidu a najednou spoza nějakého sloupu na ně vyskočí duch, tak se začnou bát. Then again something pleasant. A potom zase přijde něco příjemného. Some clown. Nějaký klaun. And then they're very happy. A mají z toho velkou radost. Afraid, happy. Takže bojí se, pak mají radost. Exactly like a conditioned soul. Takže přesně jako ta podměněná duše. One lifetime, everything is very, very, so much is suffering. V jednom životě on zažívá tolik různých utrpení. Living entity experiences so much fear. Zažívá tolik strachu. And then another lifetime, everything is very, very, full of happiness, wonderful. V dalším životě všechno je šťastné a úžasné. So that is being accomplished under the supervision of the but he gets personally involved. A tohleto tak osobně nejvyšší pán aranžuje pro tu podměněnou duši. Because you can imagine there, just like on this planet alone, there are innumerable living entities. Protože si nedokážeme představit, jako na téhle planetě je nespočetné množství živých bytostí. And now each of these innumerable living entities, a teďkom každá z těch nespočetně mnoha živých bytostí, their soul with a subtle body, je duše, která je umístěná v subtilním těle, has to be directed to the next body. A musí být přemístěná teďkom do dalšího těla. That's not possible for any agent. A na to není žádný zprostředkovatel. Or energy. Nebo energie. It's impossible. To není možné. Because there are innumerable living beings on this planet. Now what to speak about all the planets in this universe. Takže tady mluvíme pouze o nespočetně mnoha živých bytostech na jedné planetě. A co se pak dá říci na mnoha planetách nebo v celém vesmíru? All those living beings also have to be directed into the next body. Všechny tyto živé bytosti taky musí být přemístěny do dalšího těla. And this one universe, it is only one among innumerable universes. A tento vesmír je pouze jedním z nespočetně mnoha vesmírů. So that's only possible for the Lord himself. Takže tohleto může vykonat pouze nejvyšší pán samotný. And now imagine Krishna is so great. A teď si představte, Krishna je tak velký. Still, he personally does not get involved, even in that. Že i přesto, že i když je tak velký, tak on se nemusí v tomhletom osobně angažovat. He accomplishes that directing the wanderings of the innumerable living beings according to their work being done, karma, their desires. On teďkom zařizuje tady to stěhování těch živých bytostí na základě jejich karmy a tužeb. Is being taken into consideration with each living being. On si je vědom tady těch tužeb a těch činností každé živé bytosti. This can never be done by any amount of demigods, as powerful they might be, like Lord Brahma. O tohle se nemohou postarat polobozy, i když jsou tak mocní, jako je pán Brahma. Not possible. To není možné. Because they cannot expand themselves anyway in so many forms. Protože oni se nedokážou expandovat do tolika podob. But still Krishna himself doesn't do it. Ale přesto ani Krishna osobně to nedělá. Because he's so powerful, so great. Protože on je tak mocný, tak velký. He accomplishes that through his Prakash Vigraha. Že on to zařizuje skrze svoji Prakash Vigrahu. His first expansion. Svoji další expanzi. Lord Balaram. To je pán Balaram. He is the super soul. Svoji první expanzi. On je tou nadduší. Generally we say Krishna is in the heart. Většinou říkáme, Krishna sídlí v srdci. But it's Paramatma. Ale jedná se o Paramatmu. Of course Krishna is in the heart of the pure devotee. Ovšem, Krishna se nachází v srdci čistého oddaného. It's not exactly Paramatma. Tam není Paramatma. Krishna is there. Tam je Krishna osobně. But Paramatma is a Balaram. Ale Paramatma je Balaram. Expansion of Lord Baladev. To je jeho expanze pána Krishny Baladev. That's Paramatma. To je Paramatma. So he is that
personality who oversees the wandering of the innumerable living beings. Takže on je tou osobností, která dohlíží na to putování těch živých bytostí. Not Krishna himself. To nedělá pán Kršna osobně. He's still aloof. On zůstává stranou. So now imagine the power of Krishna. Takže si představte, jakou pán Kršna má moc. The Vishnu Tattva living beings are plenary expansions of the Supreme Lord. Vishnu Tattva, to jsou expanze nejvyššího pána. Thus all of them are qualitatively and quantitatively equal with the Lord. Oni jsou kvalitativně a kvantitativně totožní s nejvyšším pánem. But the expansion of these Jiva Tattvas, Ale expanze Jiva Tattvy, the Jiva Shakti, Jiva Shakti, the category of the ordinary living being, jsou kategorie obyčejných živých bytostí. are not at all quantitatively equal with the Lord. Tak ty se nevyrovnají kvantitou nejvyššímu pánu, Only qualitatively. pouze kvalitou. Quality, there's no difference. Kvalita se neliší. But these Mayavadi rascals, Ale tito darebáci, Mayavadi, they claim that the living entity is the Supreme Lord. oni prohlašují, že živá bytost je nejvyšším pánem. They claim that the individual spirit soul, or they use this Mahavakya, Oni používají tady tu Mahavakyu, the great Vakya, word or sound. They think it is being established that you are that Tattvamasi, you are that Supreme Lord. A tady pomocí té Mahavakyu oni tvrdí, ty seš ten nejvyšší pán. Tat means, this refers to the Supreme Lord. Tat, to se odkazuje na nejvyššího pána. And Tvamasi means you are. Tvám asi znamená seš. Tvam means you, Tvám znamená ty and Asi are. a asi znamená jste. So you are that Supreme Lord. Ty seš. But they do not know. Ty seš nejvyšší pán. Ale oni nevědí. There's a Tattvam. It is in Sanskrit grammar, a possessive compound word. Tattvam v sanskritu, to je složenina. It is called the Shashti Tatpurusha Samasa. Tomu se říká Shashti Purusham Samasha. Yeah. Possessive. So that means not you are, but you are of. Což znamená, ty nejseš tím, ale ty seš z toho. Not you are, but you are of. To znamená, nejseš ty tím, ale seš jako z toho. You're the servant of the Supreme. Ty jsi služebníkem nejvyššího pána. That's the true meaning of Tattvamasi. To je skutečný význam toho Tattvam Asi. So then the Mayavadi theory, the Vedas say, they of course they counter now. Takže ovšem, teďkom oni se to snaží dokázat tady. So they would reply, Jak oni odpovídají. the Vedas clearly state, Brahmaham asmi, Že Védy jasně říkají Brahman Asmi. aham brahmasmi, Aham Brahmasmi. means I am Brahman, Já jsem Brahman. I am Brahman. Já jsem Brahman. The word Brahman is certainly in the nominative case. A to slovo Brahman, to je jako podstatný rod. Mm-hmm. In grammar it is called Pratama Vibhakti. V sanskritu se tomu říká Pratama Vibhakti. What is wrong? You cannot say it is possessive. Ale ty nemůžeš říci, že to je Vlastně ne. vlastně ne. Shashti means possessive case. Shashti znamená ten přivlastňovací pád. You cannot make such a claim, Nemůžeš to zatvrdit. and thus change the meaning. A změní to teda ten význam? How is it that you have foolishly interpreted Tattvamasi? Jak takhle hloupě můžeš vykládat tady ten výrok Tattvam Asi? As a possessive compound? Jakoby
to bylo tvořeno tou složeninou. And how can you avoid interpreting the quote api cha so yam deva tattaha? A jak se můžeš vyhnout tady tomuto výroku? How can you ignore it? Jak tohle můžeš ignorovat? It means, oh Devadatta, you are that. To znamená, o Devadato, ty seš tím. You sound a little unsure. It is in the nominative case. Takže to je ten He slows this down. grammar. Huh? These terms of grammar, I don't know in English probably. Oh, somebody should help. Nominative, it's Nominative. podstatný, první pád. Jo. Помоги, пожалуйста. We have here the intellectuals. And the genitive case is Shashti. Druhý pád. Genitive, nominative, genitive, nominative, genitive, nominative. Come on. Druhý pád. So what do we reply? Takže co na to odpovíme? When the scriptures explain that the individual spirit soul is Brahman, když písma vysvětlují, že živá bytost je Brahman, then the proper understanding is tak správné pochopení je následující. that the individual souls are like tiny spiritual sparks of the Supreme Brahman. Že živé bytosti, oni jsou jako nepatrné jiskry tohoto nejvyššího Brahmana. And as far as this possessive compound is concerned, A co se týče přivlastňovacího pádu, this Shashti Tat Purusha, Shashti Tat Purusha, it is not an interpretation, tak to není interpretace, it is a correct grammatical application. to je správné použití té gramatiky. You may not like it, Vám se to nemusí líbit, but it is a fact. ale je to fakt. So this is how we reply. Takže takhle my na to odpovíme. The innumerable waves splash within the great ocean. Je nespočetně mnoho vln na oceánu, na moři. In the same way, countless spirit souls exist, splashing within a supreme Brahman. A stejně tak existuje nespočetně mnoho živých bytostí, které teďkom takhle šplouchají v tom Brahmanu. A single wave can never become the ocean. Jinými slovy, ty živé bytosti se nikdy nemohou stát tím oceánem. If there's one perfect definition of madness, Pokud by existovala jedna dokonalá definice, co je šílenství, and that is if the living entity thinks he is the Supreme Lord. tak to je právě ta věc, že živá bytost, pokud si myslí, že je nejvyšší pán. I am that Supreme. That's a perfect definition of madness. Já jsem ten nejvyšší, tak to je dokonalá definice šílenství. Like in the 60s, Tak jako v 60. letech the hippies, hippies, when they were high, když byli na drogách, is it? Yeah. Like when they were walking on the street, tak chodili po ulici, sometimes undressed. někdy nazí, I'm God. a volali, It's já a jsem big Bůh. realization. I'm God. Jejich velká realizace, já jsem Bůh, Enlightenment. osvícení. And then what happened? A co se pak stalo? The police came, Přijela policie dragged them from the street. a odtáhla je z té ulice. So same if the living entity thinks I'm the Supreme, I'm God. It's just madness. To je stejně tak, když si ta živá bytost myslí, já jsem nejvyšší, já jsem Bůh, tak je šílená. But they're claiming this. Ale oni tohle So prohlašují. many. Tolik osob to tvrdí. And the problem is police is not coming. A problém je, že žádná policie nepřijíždí. And they just go on with this tatvamasi, tatvamasi. A oni jenom takhle s tím pokračují, s tím tatvam asi. Yeah. And there's a decline in the truthfulness. A pravdivost tak se zmenšuje. The people are not so much any longer interested in what is the actual truth. Lidé už si příliš nezajímají, co je tou skutečnou pravdou. Like not long ago when I talked to some gentlemen. Tak jako přednedávnem jsem hovořil s jedním gentlemanem. So we talked about, the absolute truth. Mluvili jsme o absolutní pravdě. And he told me, A on mi řekl,
No, what is the truth for you? It is not necessarily the truth for me. Co je pravda pro tebe, tak není pravdou pro mě, nemusí být pravdou pro I mě. didn't know what to say. Já jsem nevěděl, co mám na to říct. Even anymore. You have your truth, I have my truth. Jinými slovy, on tvrdil, ty máš svoji pravdu, já mám taky svoji pravdu. Haribo. Tapa saucham daya satyam iti pada, then krite kritaha in the Krita Yuga, Satya Yuga. V Satyuze, v Kritajuze, The Dharma, the religious principles, dharma, náboženské principy, or the absolute truth, neboli absolutní pravda, it was solidly established on 4 legs. byla pevně stála na 4 nohou. This tapa, austerity, Jedna noha byla tapa, odříkání, shaucham, šaučam, cleanliness, čistota, then this daya, mercy, daya, milostivost, satyam, truthfulness, a satyam, pravdivost. adhamam shais trayo bhagna, but this Kali, in this age of Kali, Ale v tomto věku Kali, the Kali attacked Dharma, Kali zaútočil na dharmu, in the form of a bull, který má podobu býka. and it broke 3 legs. A Kali mu polámal 3 nohy. These 4 legs, 3 are broken. Z těch 4, 3 mu zlomil. Which ones? Které? Daya. Yeah, the Tapa, first 3. shaucham. The first 3. Ty první 3. Tapa, shaucham, daya. Tapa, šaučam, daya. Jsou zlámané. Satyam is still there. Satyam, ta ještě pořád tady je. The bull is hobbling on 1 leg only. Ten býk kulhá na jedné noze. Satyam, truthfulness, truth. Satyam, pravdivost. But that is also beaten by Kali. Ale taky do ní Kali pořád mládí. By propagating lies. Tím, že propaguje lži. This is how the remaining last leg of truth is being beaten, attacked. A tímhle způsobem na tu poslední nohu on takto neustále útočí. So how were they broken? Takže jak byly zlomeny? Tapa, austerity, broken by what? Jak čím byla zlomená ta tapa, odříkání? Smaya. Smaya. Smája. S-M-A-Y-A, smaya. Smája. Smaya means Smája znamená pride. pýcha. Pride. Austerity is being broken by pride. Odříkání je zlomeno tou pýchou. And is shaucham, cleanliness, A čistota, šaučam, how is that being broken? jak byla zlomena? Illicit sex. Illicit sex. Sangha, yes. Sangha, and in that case, it means too much attachment to the opposite sex. Sanga. V tomto případě to znamená přílišná připoutanost k opačnému pohlaví. Cleanliness is finished. Tím je zničena čistota. And then there's daya, mercy. A pak daya, milostivost, How is that broken? jak byla zlomena? Cruelty. Madais. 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 Madais means intoxication. To znamená intoxikace. That's the problem. To je ten problém. And just see how much this is being propagated in society. A jen se podívejte, jak jsou tyto věci propagovány ve společnosti. Pride. So many. Even a beggar, he is proud of his 1 penny. Dokonce i žebrák je pyšný na svou 1 penny. Some people have no qualifications whatsoever, Někteří lidé nemají vůbec žádné kvalifikace, but so proud. ale jsou tak pyšní. Factually, as more qualifications you have, Ve skutečnosti, čím více máš kvalifikací, one should become more humble. tak tím víc bys měl být pokorný. Sounds contradictory, but no. Zní to protikladně, ale je to pravda. Because as more you know how much you don't know. Protože čím víc víš,
tak zároveň víš, že ještě spoustu věcí nevíš. But if you don't know anything, Ale pokud nevíš nic then you think I know everything. a myslíš si, já vím všechno, That's the problem. tak to je problém. Like a fruit tree. Tak jako ovocný strom. If the fruit tree is loaded with fruits, Pokud je obtěžkán ovocem, it bends down. tak jeho větve se sklání. So one who is full of knowledge, he is humble. Takže ten, kdo je plný poznání, tak je pokorný. Not proud. Není pyšný. Pride is a symptom of lack of qualifications. Pýcha, to je znak nedokonalosti. And there's a sangha, there's a sex life, so much being promoted. A sanga, ten sexuální život je taky tak propagován. Madais, intoxication, A madais, intoxikace, the airport, that some of you have experienced. někteří z vás máte zkušenost na letišti. When you want to, you go through the airport to your plane, Tak jdete na letiště a chcete jít do svého letadla there's always that section full of intoxication. a pak procházíte takovou tou oblastí, kde tam je spousta těch obchodů s intoxikací. Máte s tím zkušenost? All these bottles full of intoxication. Všude jenom flašky s intoxikací. Horrible. Strašné. One time I was in a dhoti, Jednou jsem byl v Doti, I had my rucksack, měl jsem batoh and I had to go through this section, a musel jsem tady tím projít, and then I turned around, tak jsem se otočil and my rucksack knocked over like 10 or 15 of these bottles. a s tím batohem, tak jsem tam zhodil z regálu 10 nebo 15 láhví. They all smashed to the floor. Všichni spadli na zem, People were shocked, lidé byli v šoku. and I thought, joy. A já jsem říkal, But the problem was I had to pay for it. problém byl, že jsem za to musel zaplatit. I tried to preach to them, but Tak jsem se jim snažil ukázat, ale nefungovalo to. didn't work. To nešlo. So, and then the last leg, the truthfulness, satyam, A pak ta poslední noha, pravdivost, satyam, that is lying propaganda. tak je tady ta lživá propaganda. And when you go to these social medias, Když jdete na sociální sítě, YouTube, etc., na YouTube a tak dále, you don't know anymore what to believe, what not to believe. tak už nevíte, čemu věřit a čemu ne. Especially when there's some violence, Zvláště, když se tam jedná o nějaké násilí, like wars, jako války, all these news being broadcast, and you don't know what to believe. a všechny ty zprávy jsou vysílány, tak nevíte, čemu máte teď věřit. Just lying, lie, one lie after the other lie. To je jenom jedna lež za druhou. So that's the problem. To je problém. What is the solution? A jaké je řešení? Now we are depressed enough. Teďka už jsme z toho dostatečně depresivní. What's the solution? Tak jaké je řešení? Svaté jméno. Svatý. Holy name. Holy name. Huh? Holy name. Holy name. Or the four regulative principles. Yes. At least some people should start following these rules and regulations. Ano, aspoň někteří lidé musí začít s následováním těch usměrňujících zásad. Do some tapa, some austerity, Dělat nějakou tapasu, nějaké odříkání, some cleanliness, nějakou čistotu, show some mercy, prokazovat nějakou milost and try to be truthful as much as possible. a snažit se být pravdomluvný, co to jde. Did you chant your rounds? Zpíval si svá kola? Yes. Ano. You didn't ask me how many. Ale neptej se mi kolik. But at least we should try. Ale aspoň se to máme snažit. So as more and more people begin to follow these principles of truth, Takže čím víc lidí bude následovat tyto principy pravdy, and the foremost, of course, chant Hare Krishna Maha Mantra,
A ze všech těch principů je nejdůležitější to zpívání Hare Krishna Mahamantry. That's the Yuga Dharma. To je Yuga Dharma. Only process to counteract the evil influence of this age of Kali. To je jediný proces, jak odvrátit tady tento vliv věku Kaliho. Harinama, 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 eva kevalam, kalo nyasti, nyasti, nyasti. 3 times emphasized, there's no other process which will work. 3krát je to v tomhle verši zdůrazněno, že nic jiného nefunguje. Only tapa, shaucham, daya, satyam, Harinama, Harinama, Harinama. This is the only process. Toto je jediný proces. Shaucham, tapach, daya a Harinama. And read Bhagavad Gita. A číst Bhagavad Gita. Study Bhagavad Gita. Studovat Bhagavad Gita. Distribute Bhagavad Gita. Rozdávat ji. Study, read Srimad Bhagavatam. Studovat a číst Srimad Bhagavatam. Distribute Srimad Bhagavatam. Rozdávat Srimad Bhagavatam. Study, read Shri Chaitanya Charitamrita. Studovat a číst Sri Chaitanya Charitamritu. And distribute it. A rozdávat ji. That's the end. Prasadam. A prasádat. This is our secret weapon. To je naše skrytá zbraň. Only take prasadam. Pouze přijímat prasádam. Srila Prabhupada wrote in my initiation letter. Šrila Prabhupada mi napsal v dopise, když jsem dostal zasvěcení. If you follow these 4 rules and regulations, Když budeš následovat tyto 4 pravidla a regulace chant minimum 16 rounds every day, a zpívat 16 kol minimálně každý den go on Sankirtan, a chodit na Sankirtan, you will see in this very lifetime Krishna face to face. tak v tomto životě spatříš Kršnu tváří v tvář. There should be no doubt about it. O tom bychom neměli mít žádnou pochybu. Hare Krishna. Hare Krishna. Are there any doubts? Jsou tady nějaké pochyby? Comments, realizations, questions? Otázky, realizace, komentáře. We start from the back. Začneme ze zadu. Usually we always start from the front. Většinou začínáme ze předu. We also start from the back. Tak teď někde je potřeba začít taky občas ze zadu. Harináma Činkámani vysvětluje Haridas Thakur, že když zpíváme svaté jméno s vírou, tak obdržíme jeho podobu. Jestli by ten proces Maharaj mohl vysvětlit. In Harinama Chintamani, Yeah. Haridas Thakur explains that when we chant the holy name with the face, We what? when we chant the holy name with the face, With the face, faith. with face, so then we obtain the form of the holy name. Form. Yes, We obtain the form of the holy name. yes. So the question is if you can explain this. That's exactly the quote. Je to přesný citát? Přesný citát. Yes. A tam to právě nebylo vysvětlené. So there is no explanation for that. So she would like to know what does it mean. Any suggestions? Nějaký návrh má někdo? Form. It's Krishna, right? We'll get Krishna. Yeah. Because the holy name is sound. Protože svaté jméno je zvuk. The holy name is sound. Svaté jméno je zvuk. But it is not different from Krishna. Ale neliší se od Krishny. Krishna has form. Krishna má podobu. So everything will be realized, gradually realized. Takže když budeš zpívat svaté jméno, tak postupně všechno zrealizuje. See that faith. Takže vidíš, je tam ta víra. Faith in what? Víra, ale v co? That the holy name is not different from Krishna. Že svaté jméno se neliší od Krishny. That's the faith. To je ta víra. Because it's what did I say the other day? That this is being added. Tam to slovo absolutně tak bylo přidáno. Not just a general statement we always hear is the holy name is not different from Krishna. Ten obecný výrok, to často slyšíme, je, že svaté jméno se neliší od Krishny. But in many Shastric quotations it says absolutely no difference. Ale v mnoha těch šastrických odkazech tam je ta citace, že absolutně se neliší od Krishny.
just in case there's some slight doubts. Jenom je to tam dáno pro případ, kdyby náhodou byla o tom nějaká malinká pochyba. How is the holy name absolutely non-different from Krishna? Jak to svaté jméno se absolutně neliší od Krišny. Sometimes we even hear by chanting the holy name, it's like Krishna's dancing on the tongue. Někdy taky slyšíme výrok, že když zpíváme svaté jméno, tak to je jako když Krišna nám tančí na jazyku. So we think, we tend to think these are poetic descriptions. Tak máme takovou tendenci si myslet, toto jsou nějaká poetická vyjádření. Therefore, this word is being added absolutely no difference. Takže proto je tam přidáno to slovo, že se absolutně neliší to svaté jméno. So that requires faith. A k tomu je potřeba víra. That the name of Lord Krishna is absolutely non-different from Krishna. Že svaté jméno se absolutně neliší od Pána Krišny. It possesses the same power Vlastní stejnou sílu as Krishna. jako Krišna. So when one chants with faith, Takže když někdo zpívá s vírou, yes, the Ano. name is non-different from Krishna. svaté jméno se neliší od Krišny. Just like if Krishna would be now present, Stejně jako by Krišna byl teď tady přítomen. how would I behave? Jak bych se choval? How would I relate Jak bych se To k němu Krishna. vztahoval? like that? Takže takhle. Full of respect, Plná úcta, full of awe, veneration, worship. ten postoj, je tam to uctívání, ta úcta, bázeň, Beginning, to je na začátku. then as we advance, more intimate, A když dále uděláme pokrok, tak se dostaneme do důvěrnějšího vztahu like that. a tak dále. And of course, Krishna is not formless. A ovšem Krišna není bez tvary, Only the Brahman. pouze Brahman. Brahman is formless. Brahman nemá podobu. But otherwise, Lord Krishna, he possesses his eternal transcendental form. Jinak Pán Krišna, on vlastní tu věčnou transcendentální podobu. So that is then being realized. Takže tohle to zrealizuješ. His form, his qualities, Jeho podobu, jeho vlastnosti, his pastimes, jeho zábavy, his entourage, jeho příslušenství. everything is being realized. Všechno tou realizací přijde. If one chants with that faith, Pokud někdo zpívá s tou vírou, the holy name is absolutely non-different from Krishna. že svaté jméno se absolutně neliší od Pána This Krišny. answers your question? Je to odpověď na tvoji otázku? Yes. If I didn't miss here, you didn't mention. I didn't understand. If I Didn't miss here, or if I didn't catch you saying it about meat eating, about how the bull has 4 legs and each is being break by Kali by not following the regulative principles, but I always thought that meat eating is the one that breaks the mercifulness, but you mentioned it with intoxication. If I didn't understand it wrongly, if you could please elaborate. Otázka je, že tady zaznělo, že pojídání masa, tak tím tou příčinou je intoxikace, ale většinou se uvádí... Ne, že právě že ta ztráta té milosrdnosti je skrz jakoby to, že intoxikujeme. A já jsem si slyšel, že to ztráta je kvůli tomu, že jí pojídáme maso. Že milostivost, že se vytrácí díky intoxikaci, ale Prabhu slyšel, že... Milostivost se vytrácí kvůli tomu, že se jí maso nebo zabíjí zvířata. So, Just give the essence of it. the mercifulness is destroyed by eating meat or by intoxication. Like I explained, Tak, jak jsem vysvětlil. that's in the Bhagavatam verse like that. Takhle je ten verš Bhagavatamu. So we just accept. Takže to je jenom potřeba přijmout. Where is it? Here. There's the sequence in the Bhagavatam verse. That's the sequence. In the age of Satya, Ve věku Satya. your 4 legs were established
by the four principles of austerity, cleanliness, mercy and truthfulness. Si stál na těchto 4 nohou, jako je čistota, odříkání, milostivost a pravdivost. But it appears that the 3 of your legs are broken. Ale zdá se, že 3 z těchto nohou jsou zlomeny Due to rampant irreligion. díky vzrůstající bezbožnosti, In the form of pride, v podobě pýchy, lust for women chtíči po ženách and intoxication. a intoxikaci. Like that. In the purport, Srila Prabhupada also explains it. A ve významu to Šrila Prabhupada také vysvětluje. I don't have the verse number now. Anyway, you can read the purport also Můžeš si k tomu přečíst ten význam by Srila Prabhupada. od Šrily Prabhupády. Yes. So this meat eating, what was that verse again? The meat eating. Suna Pana Striya, that verse. Suna, that we find. Suna Pana Striya. Suna Pana. 1 second. Suna Pana. Abhyatitas tata tasmai sthanane kaledadau Suna Pana Striya Pana here. Striya Pana. It should be here. Yes. Dyutam panam striya suna yatra dhamma shatovila. Like the personality of Kali. Maharaj Parikshit, he gave Kali 4 places to reside in. Maharaj Parikshit, on dal Kalimu 4 místa, na kterých se může usídlit. With gambling, Tam, kde probíhá hazard, drinking, pití, prostitution, prostituce animal slaughter were performed. a zabíjení zvířat. In this verse, there's a long explanation. A k tomuto verši je dlouhý význam, So that gives us all an insight of how things work. a ve kterém je všechno vysvětleno, jak to funguje. So these are the 4 sinful activities, Toto jsou ty 4 hříšné činnosti, the 4 pillars of sinful life. 4 pilíře hříšného života. Gambling, drinking, Hazard, pití, prostitution, prostituce, animal slaughter. zabíjení zvířat. Here Prabhupada even explains the basic principle of religiosity, such as pride, Tady Šrila Prabhupada vysvětluje, ta bezbožnost jako pýcha, prostitution, prostituce, intoxication, intoxikace and falsehood. a falešnost. So many variations are there. Tolik různých variací to má. The main point is we should not perform these sinful activities. Hlavně jde o to, že nemáme vykonávat tyto 4 hříšné činnosti. And we should stay away from this pride. A měli bychom se stranit pýchy. The pride is one of the greatest obstacles, if not the greatest obstacle in spiritual life. Pýcha, to je jedna z největších překážek, nebo tou největší překážkou v duchovním životě. This pride. Pýcha. Trinatapi sunechana taro iva shahishnuna madanena amanena manadena kirtaniya sada hari. Like that.
takto. Tinatapi Sunechana. And should chant the holy name of the Lord with a humble state of mind, Měli bychom humility, zpívat svaté jméno s pokorou pride. We should always stay away from pride. a vždycky se vyhýbat píše. Doesn't matter how much knowledge we might develop. Bez ohledu na to, kolik poznání rozvineme. We should always remain in a mood of learning from others. Pořád bychom měli zůstávat v té náladě, že se chceme učit od druhých. Even from simple people we can learn. Dokonce i od jednoduchých lidí se můžeme něco naučit. From material nature we can learn so many things. Od materiální přírody se taky můžeme učit tolik věcí. Brahmana, he is always in the mood of wanting to learn. Brahmana, on je neustále v té náladě, já se chci učit. And then if one remains in that learning mood, A když někdo zůstává tady v této náladě not thinking I'm the teacher of the whole world, a nepřemýšlí o sobě, že já teď jsem učitel celého světa, I'm learning, jsem učenec, ale spíš se učím, stays away from pride. tak potom na něho nebude mít ta pýcha vliv. Good, I think we already is 9:12. Tak děkuji. What's the program? So now will be breakfast, and in 11 we will have initiation ceremony. 11. Yes. Srimad Bhagavatam ki jai. Jai. Bol Premanande.